fotím. Jak se čeká tranzity? Ty to slyšel, co ty obsah to štěká. Jak? Tranzity hava. Nechte ho. Dobrý den. Jak se máte, pane? A já výborně. Řekněte nám svoje jméno. Ne, Proč? nemusím. Musíš. Co tady máte, pane? Austin Mini Cooper. To je vaše auto? Ne. Tak čí? To mi velmi Říše, už toho nechej. Nelze jinak. Pozdravte naše posluchače. Jak se těšíte na letošní hody, pane? Nevím ještě. Kdy budou? Kolikátýho? Srpnu. A pozdravte Marka Zemana. Ne, Řekněte mu nazdar Skladnické. ne, Říše, už toho nechej. Už toho nedělá. Já už ho taky tu měl moc. Ček, já se dívám na tebe. Je to mu natání. A když jo, tak to čistěká. Dívej se, ukaž Kamilovi znak, jaký máš krásnej. Na bundě. To mi tam dal on. Jiný? Romena si tam to cítí se sebou. Mě zde před chvílou. Která se sejrá. Už jsem na mě nechodil, vidíš. Ček, já za tomu nechodím. Ale to si To je moje soukromí, to je moje soukromí, to nesmíš na to šahat. A ty mluví, jak já už nevěřím půl slova. Tomu nevěříš. Že asi furt vymíš. To má hodama. A Mila mu nevěří. To je pravda. Nebude. Jsem to? Pojď. Děláme stárky. Jak dělají stárky? Nevím. Zkus to. Ne. Jo. Já nejsem starkem, takže to nepotřebuji. Tak jenom tak zvedneme ruku. Nazdar. Ale nikdy to nedávej. A někde. Na internet to dám. Teď se zasnějem. Aha. Odjíždž mě přes. Jak malý děcko fakt. Jak malý děcko fakt. A furt. Nevím, jak to mělo stará. Koho to je pěkně narostlo bříško, Robi. Zatáhni, pořádně. Tak není vidět, no. Už to nechej. Je. Zatáhni trochu.